Business Party. Příjemné odpoledne přeje Aleš Vyskočil, generální ředitel pojišťovny Simpla, pan magistr Martin Švec. Dobrý den. Dobrý den. Pojišťovna Simpla je výlučně životní pojišťovnou, na trhu je 4 roky, to znamená, je to mladá pojišťovna a navíc slibuje garanci plnění v 99% případů a k tomu říká, že plní, i když nemusí. Není to trošku reklama? Reklama to není, je to opravdu skutečnost. Jsou případy, kdybychom opravdu z právního hlediska nemuseli plnit, ale cítíme, že by to nebylo fér vůči klientovi. Tyto případy pak posuzuje škodní komise, složená ze zástupců pojišťovny, lékařů, klientů, poradců a ta má za úkol ten případ posoudit právě z hlediska selského rozumu, namísto toho čistě právního výkladu. A pokud uzná, že v daném případě je smysluplný ty peníze vyplatit, tak je prostě vyplatíme. Uveďte nám příklad. Tak například je to nějaká událost v čekací době. Například klientovi měsíc po sjednání smlouvy diagnostikují rakovinu, standardně pojišťovny neplní, protože se tím chrání proti podvodníkům právě, aby se nesjednávali pojištění, když tuší nějaký zdravotní problém. My se na tady ten případ podíváme individuálně a pokud nenajdeme známky pojistného podvodu, tak peníze vyplatíme. Kolik jste měli takových případů třeba za loňský rok? Tak od založení jsme měli 65 případů a z toho 63 se vyplatilo klientům. Co se stane s těma dvěma případy? Tak pokud ty peníze nevyplatíme klientům, tak jdou na charitativní projekty. Jakou charitu? Kdo o ní tedy rozhoduje? Tak zatím tady k tomu nedošlo, protože většinu těch prostředků jsme právě vyplatili klientovi, což je samozřejmě lepší, ale pokud by k tomu došlo, tak ty charitativní projekty vybírají právě naši klienti. Kde? Na webových stránkách Simpla.cz. Já vám děkuji za rozhovor. Dnešní Business Party se mnou povídal ředitel pojišťovny Simpla, pan magistr Martin Švec. Já vám děkuji, přeju hodně úspěchu a více informací najdou posluchači na www.simpla.cz. Naschledanou. Díky za pozvání a naschledanou.